Jsme zpátky v Mixer Show, máme tady Aleše, našeho dalšího hosta, spoluorganizátora Wake Jamu. A ještě jsme se ani na nic nezeptali a Terka už se tady hádá prostě, no. Čau. To je hrozný. Ahoj. Ahoj. Já se teda omlouvám, teda, že jsem dneska tak stylový, jako v těch ponožkách, jako já teda... Já to jako normálně chodím, říkám si do televize, víš, tak si prostě jemu něco jiného, ale zrovna jsem kápu na špatný den koukám. Jako, no, málo prožíš Facebook, protože jinak by si věděl, to jako sleduju, no. Že dneska je Mezinárodní den ponožek v sandálích. Právě, no, ale to prostě chodí normálně, že jo, tak já ten den vlastně každý den. Jako, no. Takže ty dneska šetříš, aby si to oslavil. Já dneska šetřím, tak já jsem jakoby říkám do mezi lidi, víš co, jako, že jsou prej tady in, jako, tak jsem si za něco jiného, no, ale příště já se budu sledovat a bylo jinaky. Ne, tak já bych ještě přiblížil, že Aleš je teda spoluorganizátor Wake Jamu, který se koná ve Žlutejch Lázních, že jo? Přesně tak. Terka tady se hádala, že je to ve Štěchovicích, Žlutejch, ale je to ve Žlutejch Lázních, no. Měchenice, víš, kdyby si dobře poslouchala. Dobře, tak si povídejte. Ne, úplně v pohodě. Takže Wake Jam asi všichni známe, protože jakoby víme, že to je něco s vodou, jezdí se tam, prostě skáče se tam a tak dále. Řekni nám, jaký to má průběh, jestli tam jezdí ty nejlepší jezdci, jestli tam je nějaký open závod, kam třeba někdo může přijít a tak. Tak je to vlastně taková exibice, evropská špička a česká špička dohromady. Je ten závod už je předem uzavřený, vlastně my sami oslovujeme lidi, kteří tam chceme mít, takže aby ten nějakou úroveň to mělo. Ten závod se jede v neděli, začíná to o 12 hodin, kdy se otvírá ten areál, už lázní, lidi naběhnou a jede se za vlastně nejlepší lodí, co se dneska jako dá jezdit, nevím, jestli můžu říkat tady to jméno. To jsem čet zrovna asi, jo. Je to vlastně Mastercraft, je to fakt pořádný člun, který dělá tu největší vlnu a díky tomu vlastně ty lidi skáčou, vlastně dělá ty nejlepší triky na tom, prostě, takže je to fakt pořádně jako našlapaný člun, který to jiný dokáže. Hele, řekni mi, co je takový nejlepší trik, co teďka dělají ty profíci? Co dělají profíci? No, já si myslím, že pořád ty salta vedou jako no. Jo, a nějaký trojitý jako nebo něco jako no, na ty berge, jako, no, to ještě na to ještě jako no. A jako dávají třeba trojitý salto mimo osu na bajku. Ne, dávají dvojitý jako na tom salto, no. A jo, chci se podívat, třeba tam ten Denino, tam tak ten třeba to zajede jako no. Máme tady dýbky z Anglie, Denino, Johnny Carne, máme tady Argentinku, Annie Randall. Asi bych to sežrali, tu Argentičanku. Jsem se úplně nějak zamotal z té Argentiny. Takže to je jako taková wakeboardová část, ale ta akce není pouze o wakeboardingu, protože tam máme tam i exhibici v BMX a na skateu. Máme tam vlastně nějakou velkou rampu. Má to dvojitý rádius, má to docela velký rozměry, takže díky tomu tam vlastně se bude na co dívat. Hele, o tom určitě taky pokecáme. Já bych teďka vyhlásil, protože ty si nám nepřines jenom pozvánku, ale i dva lísky. Dva lísky, máme virtuální, postáváme ještě bagel, takže kdo chce vyhrát ten super bagel a k tomu dva lísky na akci, tak musí s nám říct, kdo, že to vyhrál loni hlavní kategorii wakeboardovou, Wake Jam 2013. A dáš nějaký možnosti? No dám, no dám, takže buď to bude. To je strašně těžký jinak, podle mě. Takže za A, Zdeněk Ševčík. Aha. Za B, Denny Not. Za C, Nikita Martianov. Jo. OK, takže víte, kam máte odpovídat na náš klasický webový formulář, který najdete na očko.tv. No a my si dáme další muziku, teďko ne asi. My si dáme nějakou muziku a pak zase budeme pokračovat my s doprovodným programem. My si budeme za chvilku ještě s Alešem pokračovat dál v tom, aby jsme vám řekli, co tam vlastně všechno bude, ale teď si dáme fakt velkou hitovku současnosti. Ed Sheeran a hlavně spolupráce s Pharrellem Williamsem Minister Singh. Je vidět, že Pharrell Williams prostě vládne hudebním světem neskutečně, protože tady ta pecka s Edem Sheeranem, třeba na Ibize, ze který jsem se vrátil, jede úplně neskutečně. Asi Ibiza, to já byla v Egyptě, taky to tam frčelo. No, no Ibiza je trošku něco jiného. No nic, Francie, vrátíme se k Alešovi, povídáme si o Wake Jamu. A tam to 100% taky pojede, tady ta tam pecka. To taky pojede, to je jasný. My jsme vyhlásili soutěž. Ano. Takže kdo vyhrál naší soutěž a hlavně kdo, jaká byla správná odpověď? Nikita Martianov. Byl ten člověk, který minulý rok vyhrál hlavní kategorii Wake Jamu. Tak. A ten, kdo si odnese tady ten krásný baťužek a dokonce dostane i dva vstupy na Wake Jam na neděli, je Tereza Janoušková, takže my ti gratulujeme. Bravo. Doufám, že si to tam pořádně užiješ. Tak a teď k tomu doprovodnému programu, který jsme ještě neprobrali. Takže kdo tam vlastně vám bude letos vystupovat? Koho tam jako můžeme ještě vidět a hlavně slyšet?
Tak vidět, jak jsem říkal ještě jednou rychle, bude ten BMX a skate, což je taková sportovní část doprovodná, bude tam vodní přehlídka a potom budou koncerty, kde bude Fast Food Orchestra a potom hiphopová smršť v porádí Big Boss Jamu ze stále Big Boss Jam, Orion, LA4, Mic Traffic. No a potom pak už se to přesune do tančírny, kde se bude tančit až do rána. Že after party klasická. Přesně tak, do pondělního rána, takže spousta lidí asi v pondělí BP proti. No jo, ono je to v neděli vlastně. Přesně tak, to je neděle, to byla sobota minulý rok, a jak jsme ho přetáhli jako znova zpátky do neděle, to byla tradice vždycky dělat neděli. A je to super v tom, že lidi třeba jdou pryč na víkend, ale kvůli tý, jak se vrátí prostě v tý neděli, před to asi 12. A pak mají krásný pondělí ráno. A pak si krásný pondělí ráno. Jako no, Hele, Aleši, my ti moc děkujem, že jsi přišel. Doufám, že se akce povede, že nebude hnusně a tak dále. Nebude, nemá být. Tak to je skvělý. Sluníčko, tak jo, díky. Přejeme, aby se vám to povedlo, abyste měli samý krásný výkony a super video potom, aby jsme se mohli podívat a tak dále. Přeje sem, tak jo, díky moc. Díky, okay. Čau. Ahoj. A my za chvíli se zase vrátíme. A s čím se vrátíme, Terko? Hele, já si myslím, že toho budeme mít ještě docela dost. Koukám, myslím, že se podíváme i na filmy třeba, což mě docela dost zajímá. Přesně tak. Takže se koukejte dál na Mixer Show.